Takže jak už teď vidíte, tak s odpouštěním se začalo v pondělí. To znamená, máme vyzkoušeno, že ten výskyt stačí na ně 5 dní, aby se odpustilo a mohla se dát podložka. Podložka se bude dávat v pátek, což je podložní síť. A vlastně na tu sobotní ráno, na tu 7:30 to bude připravený. Rybáři nám taky stárnou, jako nám, protože to dělají v podstatě, to nejsou rybáři, to jsou většinou hajní, který v tu sobotu nebo v době výlovu se přestrojejí ze zeleného do rybářských holinek a jdou lovit. Takže chlapi taky stárnou, někteří mají nějaké zdravotní potíže. Máme pár nových, mladých, ale to jsou většinou z řad živnostníků, kteří pracují v lese a přijdou nám pomoct. Máte nějaké novinky, co se týče techniky výlovu nebo nějaký to? Pořád to děláme standardním způsobem, takže hlavní hnací silou je lidská práce. No, předpokládáme, že tady budeme mít hlavně tržního kapra, potom by měla být nějaká štika, nějaké malé menší množství sunce. A dneska jsem se ptal baštíře, má tady nasazený i nějaký amury. Převážně by tady měl být tržní kapr, protože to je jeden ze třech rybníků, kterého máme na tržního kapra. Odhadem, to je samozřejmě odhad hrubý, protože letos ta ryba až tolik nenarostla, přece jenom bylo chladnější počasí, tak se odhaduje nějakých 10-15 metráků tržního kapra, že by tady mělo být. Tak musíš pořádně škrtnout. Tak jako už tradičně při těch sobotních výlovech, které se uskutečňují na datlíku a na výskytě, máme připraveno občerstvení. Budou ryby jenom z naší produkce, to znamená, bude připravený uzený kapr, uzený pstruh, kapr na přírodno a podobné záležitosti. To dělá vlastně, zase nám to zajišťuje stánek u pytláka. Převážná část produkce z tohoto rybníku jde na jako tržní ryba k prodeji, to znamená kapr půjde hlavně na vánoční prodej, který už připravujeme. Já vždycky na výlovech, pokud jsou tyhle ty podzimní výlovy, tak se zúčastním hlavně při tom prodeji a řeknu na rovinu, při zabíjení a kuchání ryb, takže jako už jsem jich nadělal na tisíce. To si dáš.
Mohl by se urychlit teda. Takže... Igoň dneska přijde. Tak můžeš pak z toho udělat tu loď?